Zdravím vás lidi, já jsem Mipe ze Sewer Studios a tentokrát hrajeme DROD: JtRH. Pokračujeme v 6. levelu. Tady někde asi pravděpodobně na konci už toho zmíněného levelu. Jak by to šlo jenom nějak uspěchat? Asi nijak. Tak já to zkusím dát nějak takhle. Počkat, kde je vlastně half? To by mě taky zajímalo, Bífrou. Nemysli si, že jsi v tom sám. To nebyl nejlepší nápad. Ale co s tím? Já se tady nějak nashromáždím. Musím dělat co nejvíc pohybů. Co nejvíc, samozřejmě, co mě nejmí lidi. Tohle jsem jakože nějak ještě neskoušel. Pojďme to vyzkoušet teď. To taky nebylo úplně nejlepší. Ale co na plat? Se půjdu rychle uložit. Tak. A vydáváme se dál. Naše dobrodružství pokračuje. Tak já se ještě jednou uložím. A pak už se nebudu ukládat vůbec radši. Vás lidi bych poprosil, abyste se přesunul, ale no tak, žádné to násilí, prosím. Já se vám to snažím tady udělat co nejpříhodnější. Aby se vám tu co nejvíc líbilo. A vy mi to takhle vracíte, že po mně šlapete. No co na tom, že jsem měkkej a vy jste tvrdí. Vy jste zase strašný retardi a já jsem chytrej, tak taky vás kvůli tomu nemusím hned urážet. Vidíte, já bych třeba nebyl tak hloupej a nenechal bych se mečem proměnit v trus, jako to děláte vy úplně každodenní morálkou. Sice, dobře, teď jsem možná umřel, ale to ještě nemusí naše neshody prohlubovat. Prostě vyřešíme to tak, že vy mě necháte žít, já vás nechám žít. Ale jestliže se ke mně budete chovat takhle, no tak vás budu muset odstranit, no. Tak to prostě ve světě chodí, no. Ti nepohodlní, těch se zbavuje. A v tomhle případě jste ty nepohodlní v skutku jenom vy. Hele, secret. Já si dokonce dobře pamatuju na ten secret, co je tady. Ale řeknu vám, ten je teda pořádně těžký. Tak to ne, tak to ne. Co s váma lidi? Co s váma? Já jsem říkal, že tady v takové oblasti musí prostě být secret room. Tak. Room clear. OK. Pojďme se teda mrknout na ten secret room, no, samozřejmě. Takže oni se jaksi nesmí pohnout, jo. Výborně, oni se nesmí pohnout. A on už se mi tady někdo pohnul. A oni se nepohnou, neuvidí-li mě. Ty jsi mě již viděl, příteli. Vidíte, co já to vzdávám, lidi. Hele, počkat, kam vede tohle. Ohou! Evidentně toto je nějaká zkratka do 8. levelu. Dobře. A která se nám otevře jenom, když tohle dokončíme. Jenomže ne, jo? Když tak si tu hru stáhněte a udělejte to vy. A tady je half. Super. Ne, počkat, ne, super, já potřebuju se dostat sem, takže teď je to super až. Počkat. Aha. Takže sem se evidentně nejde nijak dostat. Jsem možná nějak vyšel half, nebo já nevím, k čemu to tady bylo. Takže asi tam už nikdy nepůjdeme. Teď se podíváme teda ještě na tyhle dvě křídla toho levelu. To by nemělo být nějak těžký, protože přece jenom... Přece jenom tohle je jenom nějaký uvítání s golemy. A já kdybych chtěl, tak bych se klidně mohl vydat touto cestou jako první. A ta hra prostě nechce, abych hned na poprvé s ním měl takový nějaký problémy. Se pro ní musím naučit, jak se všichni chovají a tak. Jo, dobře, takže oni vlastně možná neumřeli, no. Ono se v nějakém tom manuálu píše, že ty golemové, když se zabijou, když jsou zabití, tak se jenom přemění vlastně nějaký ten šútr a nějak přežívají v té formě nějak po 1000 let, či co, já nevím. A co je to tam s tím trapdoorem, jako? To je jakože co, lidi? K čemu tam ten trapdoor je? Já je musím jako nějak vylákat, nebo... Počkat, já se radši už save'nu předtím. Tak, a teď pojďme študovat. No. Já nevím. Já jsem si vylákal jednoho. To je, řekl bych, dobrý začátek. Jo, správně. Tak, pojďme dál. Pojďme do toho zbývajícího roomu. Čekám, že jenom jeden. Je jenom jeden. Jo. Já se tady musím vytvořit barikádu z těch týpků. Abych zabránil východu týpků jiných. To se možná nějak nedaří, protože jsem si všiml, že já budu tam na místě tamtoho trapdooru. Nicméně, kdybych šel takhle třeba. Tak by to mohlo nějak jakože fungovat. Bleh! Shit. Pardon, ale tak anglicky se podle nějaký etikety či co nadávat může. Ty, ale vážně, jak to udělám? Se vsadím, že takhle to nějak nepůjde. Jo, přesně tak. Golem smash. Golem smash. Všimli jste si, já sparoduju golemové. Pustíte mě ven. Huh. Jinak splývaj. Golem smash. Huh. Ježmarja, jak to jenom mám dát? To tak není vidět, kdo je prostě jaký. Kdo je mrtvej a kdo ještě přežívá mezi námi. Já se sejfnu. Jo, to by mohlo funkovat. Dobrý. Tak správně chytrý Mipe. Za tohle si zasloužíš exit level. No jo, ale... Kam mám jít? Kde to krucinál bylo? Počkat. Kde je ta debilní brána? Ježiši, já jsem asi fakt nějaký? Kde to jenom je? No jsem tuhle jako, já si počkejte. To je na ně moc rychlý, pak jsem šel sem. Pak takhle dolů. Tady pořád žádné stopy po té bráně nejsou. Tady taky nic. Hm. Já vím, že někdo z těch diváků tady tu bránu vidí, ale já ne. Si pořád říkám, jako, třeba tady nějak musím jít k tam těm dveřím, co se mi zdály zavřený. A to je divný, ty, to bych si pamatoval přeci. Přece někde to tady musí být. Hm. To jsem blázen, lidi. Jsem opravdu blázen. Já. Kde to jenom může být ten 6th level exit gate. Nějaká cesta, kterou jsem nešel prostě. Víte co? Uděláme to, co děláme vždycky. Changeneme hráče na předchozího mě. Restorneme se do 6. levelu. Hele, další secret. Ty jo. Tady musím tak strašně spojovat příběh. Hele, hele, hele. Evidentně ten secret je nějak povinná cesta, či co? Nebo já nevím. Každopádně to zkusím tam jít. A to by mě jako nějak nenapadlo. Jsem musel dělat nějak prostě zajímavou cestou. Že jsem si prostě toho nevšiml předtím, když jsem si to hrál poprvé tu hru. Ještě kudy se sem leze. Ty, já jsem takový parchan. Já se zapomněl podívat, kudy se tam leze. Sixth level, OK. A bylo to tady. Mě to nějaké nepálí lidi, jsem nějaký unavený. Já jsem se tam musel dostat tudy, jo, takže tady někde musí být ten exit. No já nevím. OK lidi, sorry za malý technický problém. Jak si vypadla kamera, ale jak vidíte, tak jsem na to krásně přišel. Jak to udělat teda, opět Slayera. Který nás chce zlikvidovat, jak už jsme se dozvěděli z dřívějších dílů, dřívějších levelů, pardon. Ale je to stále těžší a těžší. Tím myslím jako zbavit se jeho, ne pro něj se zbavit nás, protože já jsem skvělý hráč. Tak, co teď? Yes. Dělej, kurňa. Já jsem se zbavil Slayera. Já se zbavil Slayera, lidi. On to bude navždy zaseklej. OK, takže tady někdy bych to ukončil jako cliffhanger. Že tady vidíte podle toho, že sem přijde ten Slayer. A tohle si všechno dokončíme v dalším díle Droda. Už máme jenom poslední room. Já to možná ještě zkusím. Možná ještě, pardon, že jsem se rozloučil, třeba to ještě dám. A tam je asi nějaký způsob se toho Slayera zbavit. Jak mu to zavírá ty dveře a tak. Ale já to dám nějak takhle. Sakra. Já jsem nevěděl, že on si umí otevřít. Řekneš něco? Řekneš něco? Blbečku. Neřekneš nic. OK. Takže. 32:20. No to je tak krásný čas. Prostě jako 3:22, jo. 2 secrets. Já myslím, že tam ještě nějaký je, ale je mi to upřímně uřití. Tohle. 57 smrtí, jo. No jako řekl bych, že dobrý a podíváme se příště do 7. levelu. Já se s vámi loučím teď už konečně. Mipe ze Sewer Studios. Čus.